Dobré odpoledne, dámy a pánové, vítejte na mistrovství.
tady vítejte živě v Oukou Aréně. Za malou chvíli začne úvodní duel letošního evropského šampionátu. Toto jsou rozhodčí Frans Loderus, ten bude na Empirem holandský soutěž a jeho Alonso, španělský arbitr, ale ještě před samotným duelem uctíme památku obětí letecké katastrofy u Jaroslavle minutou ticha. Ano, ale ještě předtím, samozřejmě před minutou ticha, nastoupí na hrací plochu základní šestky obou celků. Nejprve Bulhaři. Brava Žekov. Ano, s trojkou Žekov. Šestkou Kazijský. Šestkou Kazijský, ohromná to hvězda. Jedenáctku má na svém dresu další hvězda z italské série A. Nikolov s dvanáctkou Josipov. S trojkou se představí základu. Byla řeč, 14 má Todorov a posledním je s číslem 15 Alexiev. A teď Slováci. Které hráče vybral pro úvodní duel Emanuel Zanini? Jak bude kontrovat sestavě Radostina Stojčeva? S trojkou Emanuel Kohut. S osmičkou Martin Sobko, s desítkou Martin Němec, s jedenáctkou Braňov Skladaný, se čtrnáctkou Tomáš Kmet, s osmnáctkou Lukáš Dibiš, kterého také známe, nedávna z české extraligy, hrál v dresu Brna. Liberem s číslem 9 Roman Ondrušek. No pro mě trošku překvapení, že o nahrávku se bude starat Braňa Skladaný, Igory, Juraj Zaďko. Zaďko je jako mladý nahrávač, to znamená, ten je tady naskušené. Já jsem měl možnost mluvit s panem Zaninim před zápasem. Vím, se před týdnem zranil Mišo Masný, který měl předtím pozici jedničky v týmu. Při nějakém stretchingu si pohnul se zády a v podstatě nebyl způsobilý na to, aby přijel na šampionát. Takže Jurajovi Zaďkovi se otevřela v podstatě cesta do reprezentace na mistrovství Evropy, ale Braňov Skladaný v podstatě srovnatelná kvalita s Mišem Masným, takže tam ta volba byla jednoznačná. Nicméně, samozřejmě, on je menší postavy a může to být jedno z okének obraně slovenského týmu, protože to Bulhaři budou asi dobře využít. To je pro nás překvapení, protože byli jsme upozorněni. Byl jenom první servis a teď bude. Až teď. Takže až po prvním servisu, který Bulhaři záměrně nepřijali. Ano, teď hala povstane a pustí. Děkuji. Thank you. Tak, teď se začíná. Teď se začíná. Braňa Skladaný a jeho druhý servis, teď už regulérní, který Bulhaři určitě budou chtít přijmout a rozehrát tak první bod tohoto zápasu. Dočkávají prvního bodu, ale nemuseli se ani moc natřít. No, respektive tam byla špatná nahrávka z pole ze strany Slováků, ten servis byl dobrý, nicméně si Slováci dokázali dohrát ten bod do vítězů po vítězném roce. Útok z pipu.
Martin Sobko se vymrštil, vyšrouboval do vzduchu a tvrdě udeřil. 1-1. Bulhaři reagovali jak z volejbalové učebnice. V podstatě čekali ten, spíš ten první sled, ten přesun byl dlouhý a to byla ideální pozice, ze které se tenhle signál dá hrát pro obraně Skladaného. Bulhaři zaútočili středem, konkrétně přes Teodora Todorova. Takže CSKA a Sofia. Vedou 2-1. Skvělý útok. Výsledem je to klasická škola. Bulhaři moc jiných signálů středem nehrají, než je rychlík, ale mají ho sehraný perfektně. Už to vypadalo na ESO Matěje Kazijského, ale ten míč doplachtil těsně za čáru. Jinak Kazijský je znamenitým podávajícím hráčem v italské sérii A1, pátým nejlepším. Já myslím, že to dneska ještě budeme mít možnost. Průměrného počtu S na set. A znovu Bulhaři zvolili útok středem přes Todorova. Ačkoliv se většinou prezentují útoky přes kůly. Je to takové vzájemné oťukávání, ten začátek. Pokud ta přihrávka bude fungovat, bulharský nahrávač bude určitě tím středem hrát. Bude vázat středáky Slovenska, aby mohl následně rozehrát svoji hru po kůlech a spajku. Todorov, autor dvou bodů, servíruje z těch tří bulharských. A teď vůbec ani nechyběl v blocích, kde si poradili Josifov s Nikolovem. První bulharské bloky a Bulhaři se odpoutávají bodově. Na rozdíl dvou bodíků. No, myslím si, že Sobko to dneska bude mít těžké. Vytlučené bloky. Pobídku Braňa Skladaného zužitkoval Martin Němec. A bude podávat. Ale je, řekl bych, výraznější část bulharských fanoušků, ačkoliv to Slováci mají blíž. Ten Bulharsko je země volejbalu zaslíbená a Bulhaře považují za velký svátek. Evropský či světový šampionát. Vidíme ji hodně, přijeli na celou základní skupinu nejspíš. Nejen na víkend. V Bulharsku po úspěchu na mistrovství světa před 3 roky se strašně zvedl zájem o volejbal a to trvá do dneška. Ten tým je skvělý, výborně sehraný a mají opravdu velkou motivaci. Další bloky Viktora Josifova. No ale řekl bych, že nejvíce fanoušků dorazí každopádně z Polska, protože Poláci žijí volejbalem a mají to opravdu za humny. Mám pocit, že tady při tom druhém zápasu polsko-německém, navíc i polsko-německé duely ve všech sportech mají ohromný náboj, takže tady bude dokonalá atmosféra, že O2 Arena bude žmět. Špičkový zápas na evropském volejbalu, protože Němci sami opravdu přijeli velmi silné sestavy s výbornými univerzálními hráči. Mají podobný problém, jako má Slovensko, vypadlý první nahrávač Simon Tischer, který tady není. Nicméně ten potenciál německého mužstva je taky velmi vysoký a tak, jak bylo zmíněno, ta skupina je opravdu velmi těžká. Tischera jsme viděli před 2 lety v O2 Aréně, která hájel Žumarvi Soluně. Ano, přesně tak. Dělo Nikola Todora Alexieva. Hlavně jednoznačný pokyn a je to vidět už několikrát i útok z hlavního kůlu, kde je Braňo Skladaný a prostě tohle bude zbraň, kterou ve bulharský nahrávač velmi často využívá. Zkažený servis. Tak alespoň trošku radostěji na slovenské polovině, bez vlastního přičinění. No,
tak z těch čtyř nastřádaných slovenských bodů. Nicméně naši východní sousedé dva díky zkaženým bulharským servisům. Moc toho zatím nepředvedli. První pipe ze strany Bulharů. Tady zase v opakovaci určitě bude moc možnost vidět, že ty hráči opravdu tam chodí velmi programově. Oddychový čas jeho trenéra si teď poslechneme při bojové poradě. Tady to uvidíme ještě jednou ten poslední míč. Znovu útok vedený středem. Slováci velmi dobře odstranili předního přihrávače krásným servisem. V podstatě tento post té chvíli mohli vypustit, ale samozřejmě Kazisky je na útoku téměř neomylný a první pipe označoval na bezbod. Ano, bylo to za tou 3-metrovou čárou. Tady pomyslný útok středem, ale byl to ten klasický pipe ze zóny 6. Není to tak, jak to hrají třeba Brazilci, velmi rychle, přesně ve chvíli, kdy ten míč ještě stoupá, tak ho trefují, ale Kazisky zase má svoje přednosti ve fyzickém fondu a v podstatě hraje ten pipe sice trochu pomalej, ale o to vyšší. Kazisky působí pod dohledem radosti na Stojčeva nejen v bulharském národním týmu, ale také v Trentu, v mistrovském to italském klubu. No, Diviš se vyznamenal. Slováci tam vyškrávávali ten míč doslova z podlahy, lovili jej, ale nakonec tuhle situaci zvládli. Braňo Skladaný. Nakonec naservíroval takový míč ideálně. Skvělý úder od těla, v podstatě z kroku. Nicméně tomu předcházela technická chyba Diviše. O něm je známo, že není příliš dobrým přihrávačem, zejména praktického podání. A toho Bulhaři, o tom Bulhaři samozřejmě dobře ví. A navíc první blok ze strany slovenského družstva. Ano, první slovenský oproti dvěma bulharským. Míč nebyl tečován. Z bodu se tedy radují Slováci, kteří se mocně dotahují na Bulhary. Vrč je ten významný náskok. 7-8 teď z pohledu podávajícího slovenského národního týmu. No, tak nakonec bod pro Bulhary. Když teď se všichni zúčastnění jen dívali nad kůl na Empire, na hlavního rozhodčího, kam ukáže. Těžko říct tady z našeho pohledu, ale od toho je lineový rozhodčí, ten to má před sebou výhledně čistý. Viktor Josifov. Diviš to zvládl teď technicky náramně. To je styl hry, který na Bulhary platí. Oni a Slováci, pokud budou používat ruce, vytloukat, ulívat, tak Bulhaři se nedostanou do toho svého systému, kdy potřebují blokovat a zadupat svého soupeře do země a budou trošku nervózní. Udivíš v akci, vytlouká bulharské bloky po pobídce slovenského libera Romana Ondruška, který teď nahrával optimálně bagrem. Je srovnáno 9-9. To je přesně ono, co týmy typu Bulharska nebo Ruska v podstatě hrozně neradí vidí. Tak Diviš začíná perlit. Hrají Slováci všechno, téměř všechno přes něj. Diviš je velmi dobrý útočník, potřebuje dostávat hodně míčů, Skladaný to velmi dobře ví a je úžasné, jak zatím naleptávají Slováci tu obranu nebo ten příjem bulharského mužstva těmi klasickými podáními z té odvrácené strany a Bulhaři zatím příliš neví, co s ním. Je znovu srovnáno, ovšem
Můžeme konstatovat, že poprvé Slováci v zápase alespoň drobně vedli. Jsou zpět ve hře, jsou zpět v setu. Číslo jedna. Dobrý odhad. Přetažený servis Andreje Žekova. Hráče Olympiakosu Pireus. A zatím nejvýraznější postava v průběhu zápasu Diviš. No a Slováci se mohou radovat z bloku, ačkoliv ty mířili do autu, tak míč se snesl na tělo bulharského hráče. Rozískný, to je velký úspěch, ano. Ale ta nahrávka nebyla úplně ideální. Ta nahrávka byla trošku nízká, Kazinský tam nebyl nohama a v podstatě zkoušel spíš naklepnout ten míč, protože se ten míč skočil tak dál. Skvělý servis. To byla velká paráda. Ještě jednou. Výborné přetažení na druhou stranu. Podívejme na co? S rychlým závěrem a zápěstí na Nikolova. Tak také Slováci se ukazují středem. I tudy by to šlo. Tomáš Kmet. Jinak hráč týmu Generali Hacking Unterhaching. Přestupuje do Berlína, ale určitě je sehraný s Braněm Skladaným, který přestoupil do Unterhachingu z Kladna před loňskou sezónou, čili se svým nahrávačem je zběhlý i z klubové scény. Pavel Žekova, výborná práce v poli, je v podstatě jediný z Bulharů, který se zatím trošku mrzká a snaží tu hru v poli oživit. Vladimír Nikolov, 13. nejlepší útočník italské série a jedna mimořádně prospěšný hráč. Začínal v Trentu, pak odkroutil 3 sezóny v Cuneu a přestupuje do Piacenzy, kde bude působit od letošní sezóny. Znovu útok středem, vedený přes blokaře Emanuela Kohuta. Taktéž hráč z italské série a jedna. Okrachu Trevisa. Ti hráči se velmi dobře znají samozřejmě mezi sebou. Eso, nebo chcete-li bok přímo z podání. Tvrdá, rychlá ruka Martina Němce. Teď počastovala bulharské pole. Martin Němec je také zajímavý světoběžník. Taktéž zkušenosti z italské série A1, A2 a teď přestupuje do korejského Incheonu. To bude zajímavá. Přestupní dráha a angažmá. Radostin Stojčev má co řešit, protože jeho tým vedl už rozdílem 4 bodů a teď zaostává o body 3. Moc se do Prahy těšil, mohl jsem si na konci na Trentu a říkal, že na tuto halu má jen ty nejpříjemnější vzpomínky, aby taky ne, předloni zde triumfoval se svým klubem Trentino Trento. V závěrečném turnaji Ligy mistrů ve Final Four. Já co jsem chtěl postřehnout, žádal, aby víc využíval svých klíčových hráčů, svého nahrávače. Uvidíme, jestli to tak bude. Podle mě Nikolov a Kazinský, aby se dostali do hry, tak potřebují více nahrávek a ten pokyn směřoval tímto směrem. Zatím je Žekov trošičku zanedbává. A je vidět, že zejména dohrávané míče se snaží hrát přes tyhle dva hráče. Který Bulhaři odrazili. Nekompromisní Todor Nikolajev Alexiev. Náčný Istanbul BBSK. Bulhaři málo kdy dávají nájevo své emoce.
takový ten uzavřený typ hráčů a velmi těžko se dostávají do varu. Skvěle. To teď od hlavního kůlu provedl Martin Němec. Prvý útok poleně. Martin Němec se také pyšní téměř nejvyšším výskokem ze slovenského národního týmu. 360 cm při smeči. Значи не се събири толкова много, защото той те вижда и се обърна да я забие натам. В зона 5 щитка по-дълга. Имаш и Кохът, който забива в 6 дълго. Имаш и поправата да играеш втора правила защита. Имаш и Пайп евентуално. Хайде, извадим сега. Як и незвик слышат Равностина Стойчева влювит булгарски. Але ти покинеш ли вице мен до обрани в тето хвили. Zóna 5 a 6, aby se nikam nenatáčeli a čekali na ty míče, které tam chodí a byli trpěliví, protože míče přijde. Mě osobně překvapilo, která pravděpodobně ovládá slovenštinu Emanuel Zanini. Už na slovenský působí. On samozřejmě něco pochutil. Nikolov. No tak by začal Andrej Žikov se stále více důvěřovat. Nikolov si vzal teď na sebe poslední tři míče. Zejména při dobrém příjmu samozřejmě a ta obrana je roztahaná, tak on potřebuje být trošku rozehraný. Ještě ale ta souhra nefunguje úplně ideálně. Lazinský se ještě v podstatě neopřel ani do jednoho míče. Nevím, jestli ty míče letí jsou nízko, nebo letí pomalu, ale letí se všechno typicky zvedá. Třeba zrychlit nahrávku. Teď to bylo jednoznačně vidět. Sestřelil. Odnášej Diviše. No a rázem Bulhaři jsou lepší. Nova lopta, nova lopta. When there is counterattack, okay, Alexev don't pass with the first ball, usually. Now they have Nikolov they serve more, okay? Remember this. Now, not underestimate this this service. Now we change probably set from one, okay? For not so. We maintain five goals, okay, guys? Right. Tak slovenština v porání za něho pouze pro rozhovor České televize. Jinak, volejbalový jazyk volí, jako volejbalový jazyk volí za něho. Ono vysvětlit některé pojmy v té slovenčině není tak jednoduché a je pro něho určitě jednodušší přejít do té angličtiny, kde ty slova jsou jednoduché. Martin Němec, velice aktivní, toho 10. slovenského bodu. On a Nikolov se v začátku moc neprojevovali, ale poté najednou nastoupili. Střídání. Emanuel Kohuta nahrazuje Petr Michalovič a na něj jsem zvědav. Je to hráč české klubové scény. Týmu DHL Ostrava. Týmu českých vicemistrů. Hned servíruje. Možná to je střídání pouze pro potřeby servisu. Uvidíme. Záběru ze zadu vidíme, že Slováci sahli k takovému zvláštnímu změně na síti, kdy
Skladaný zůstal jako středák a v podstatě oba dva krajní hráči zůstali blokař a pasmačař kvůli ubrání toho stůlu těm uvažím, že to může přesto vyhrát. Náramná spolupráce mezi Skladaným a Kmetem. Řekl bych, že právě Skladaný se počíná velice dobře. On je drzí, typem drzého nahrávače a to jak na klubové, tak i na té mezinárodní scéně. A já si myslím, že kdo ho zná, tak všichni to o něm ví a prostě je potřeba to takhle vnímat. Škoda ze slovenský další třetí nebo čtvrtý bodový míč, který poslali beznadějně do zámezí a ty body v takovémhle utkání. Zaměstného bulharského vedení podává Andrej Žekov, režisér bulharské hry. Ideální výskok. Kdybyš se teď odpoutal u hlavního kůlu, který k většinu bodů zaznamenal to protějšího. Už v pátý bod ze slovenských 19. Ten mohl přidat další SM, ale ten míč je doplatil do těsného zámezí. Ten, který riskuje ten servis, má takové poslání v týmu a je to otázka, jestli se do servisu trefí, ale když se konec setu a uvidíme, že Bulhaři v podstatě vůbec kazit servis nebudou. Ale to nedorozumění přichází těsně za sítí. Teď si trio hráčů v červených dresech nevyhovělo a je rázem srovnáno. Taková nezvyklá chyba na téhle úrovni. V podstatě tam ale Nikolov mohl ten míč zvednout trošku výš, aby měli více času. To si myslím, že bylo řešitelné lépe. No, Vira! Martin Copko si našel úplně volné místo. Myslím, že to byl Němec. Ne, Copko to byl Martin. Ano, opravdu. Copko našel volné městečko, které vykrývá 6 bulharských polařů. A naprosto nehojnice elegantně víc složil. A další takový nesmyslný míč. Skladaný si teď vybral proutok středem Emanuela Kohuta. Slováci se nadechují v koncovce prvního setu. Minimálně stupka v tajmu, protože opět nedohrává přes ty klíčové hráče a Bulhaři jsou dva body kratší v tomto setu. To by pět servis mě nezdáme, půjde rotace. No pí šest jsme spokojno. No tady se vrtí si půl, když to pět diagonální servis, se stresně a krak napřed. Spuskujeme vás možný. To gore, nikdy mi si izvinjavaš, iskrem da, da utiši, da zemeš topke, tako da še nešto iz nego. Pa je točka za gejma. Sigaš, še pije pat pot servis, posrešte mi odigravam. Šlo, ale v podstatě stále upozorňuje na podání diagonálu, které dělá Bulharům velké problémy. Ty plachtící servisy, se kterými mají problémy a se kterými si zatím nevědí rady. Po třetí v řadě bude servírovat Tomáš Kmeď. Zase diagonála, zase na Pezískeho. Honor Alexiev přestřihuje tu příbodovou šňůru Slovák. Přidání ovšem zřejmě znovu pouze pro potřeby servisu. Todorova nahrazuje Praťojev. To je druhý nahrávač týmu a technické podání z nějakých záměrů. To by mě zajímalo, jak byl teď Martin Němec vysoko. Byl doslova zatlučený hřebík do země.
to je míří zpět. Lavička na hladíku. Stejná změna i u slovenského týmu nahrávač za nahrávače, ale Zaďko je přece jenom vyšší a má vyšší dostupný skok, tak je to pro potřebu bloku, pro třeba obrany, ano. V předchozím bodu teď Martin Němec selhal při servisu. Přijání zpět. Zaďko umovňuje své místo znovu naším uskládanému. Přetažený a Buhaři okamžitě trestali tu nepovedenou přihrávku. Skladaný, když byl přední, tak tam někdo dosáhl. Už si poradil Alexiev. Další servis. A to je ten rozdíl. To je co? To je ten rozdíl mezi Slovenskem a Bulharskem. Od stavu 20 Bulhaři neskazili ani jedno podání, Slováci dvě. No. Slováci měli navrch, ale teď budou muset odolávat sedbolu Bulharů. A proto je Nikolo brán jako hvězdu, protože v těchto chvílích prostě ten tým podrží, dokáže dát dobrý servis, dva body jdou za ním a Bulhaři jsou rázem na sedbolu. Nikolo servíruje do setu. Jenže Leda byl kazí. Zkusil technickou finesu, ale příliš vymýšlel. To si žádalo dělo jako předtím. Jednak a určitě diagonálou, prostě je to nejpřirozenější úder pro podávajícího z tohoto místa a dal tam dva body. No, Slováci teď zaznamenali výtečný servis, nic zdarma pro ně. Slovenský sedbol. Po zdařilém útoku Martina Němce. A má jeho zpět, ano, je to... Já myslím, že zatím je opravdu se na co dívat a Slováci nevzdali zbraně a vidí, že Bulhaři dneska nehrají úplně ve své půži. Napadá mě příměr rychle nabil, rychle pozbil, protože Bulhaři opravdu si ten konec prohráli sami. Ta nahrávka taky nebyla úplně ideální, byla nalepená a v podstatě Slovákům umožnila jednoduchou dohru. Opravdu, já myslím, že na první set prvního zápasu na tomto turnaji může být spokojený. Viděli jsme výbornou bitvu ještě s drobnými chybami, které si myslím, že týmy odstraní v průběhu zápasu. Přece jenom ta nervozita před tím šampionátem nějaká je, ale zatím ten zápas má náboj a je opravdu se chodit. Rovnou půl hodinu trvalo úvodní dějství, úvodní set. Samozřejmě třeba tak dobré, že asfalt je opět mezi námi. Můžete se s ním tam vychodit, můžete si dokonce i tancovat, plácat se s ním, když něco vás napadne. Hodně se to bude za několik okamžiků, bude i u vás na hledišti. Výhra Slovenska, první se to zkusíme to zopakovat. Podpoříte ruky. Ještě jednou zásadní a nejefektnější momenty úvodního setu. Možná pro mnohé z vás překvapivě ovládli nakonec Slováci. Odvrátili jeden bulharský setball a následně při svém vlastním servisu zužitkovali hned svůj první. Bulhaři nezvládli od ztrátu. Slovenskou stranu.
Divis podnikl tečku za úvodní sadu. 26-24. Tady mohou pouze překvapit při účasti evropských šampionů z Polska, bronzových Bulharů a ještě skvěle poskládaných pro letošní rok Němců. Pod středem s podobným vyzněním pro slovenský národní tým. S Němcem nestačili na Alexeva. Jinak Slováci nezvítězili náhodou. I v procentuální úspěšnosti útoků byli lepší. 56-50%. Prostě co Slováci dokázali vyčarovat v této chvíli, tam přišla vynikající nahrávka Diviše i po špatném příjmu. A Bulhaři prostě zase v tom poli nechytili vůbec nic. Zatím je to špatná hra Bulharů v poli, která je, řekl bych, determinující mezi těmi týmy. Slováci víc bojují, snaží se ty týmy vše zvednout. A to u Bulharů zatím je to. Se nejprve odrazil od hrací plochy, až poté je obral vyskládaný. Hra tak byla přerušená. Barva, Alexiev. Posledně bodující hráč, teď servíruje. Vyčítavě podíval na skládaného, protože ten mu sáhnul do dráhy letu míče a zřejmě by jej měl. To škoda, ale tam zase nebyla ta nahrávka z bulharské strany úplně ideální, když nahrával Žekov. Kazijský v podstatě dneska útočil dvakrát nějak silnějším úderem a jinak jsou to jenom technické údery. Martin Copko.
Elbot. Hráč, který působil v polské Bydoši, přestupuje do týmu Ayan Nassar ve Spojených arabských emirátech. Bude působit následující sezónu. Což se k míči nedostal. Ten reflex byl přípený. Takže statistici teď překazili něco by cestu za míčem. Na druhé straně by jej zřejmě pobral. Kazijský. Jakoby tě Ivo vyslyšel a trošičku se probudil. Zatím nic moc neobrání. No, tam je vidět ta domluva s Žekovem stále pokračuje. Nejsou schopni se trefit do takového toho souzvuku. A teď ta úder byl z podstatně vyšší nahrávky, ale ta střelba jim zatím nechodí. Středem. Má taky naskočeno hodně, je tam výborně na čas, tady jsme to viděli, když Bulhaři stáli dobře v poli, tak v podstatě pokud toho hráče ten míč netrefí, tak je malá pravděpodobnost, že by mohl nějak reagovat. Ten timing toho bloku nebyl úplně ideální a ty ruce se potom rozráží podstatně lépe. Kdo z koho? Tak neuvěřitelné, jako by se na to Branislav Skladaný už nemohl déle dívat. A rozhodl sám. Osada, ale právě v takovéhle dlouhé rozehře, kdy v podstatě ten míč přišel několikrát přes jít, nebo spíš byl zadržen na bloku, tak samozřejmě na soustředěnost těch hráčů končí, nestíhají se tak rychle postavit do svého zástavu, základního postavení a to zejména u Bulharů je dneska opravdu kruciální. Ta obrana jim příliš nefunguje. Martin Sobko třímá míč a bude podávat. Toho by potřeboval nakopnout, zatím Kazinský moc nehraje, dostává minimum balónu, málo který zatím složil. Skladaný dnes absolutně diriguje slovenský orchestr. Pro něho zápas s Bulharskem je výzva, prostě je opravdu hravý typ, který rád zkouší a provokuje a ten dnešní projev Bulharu mu podle mě evidentně sedí. To bylo hodně laciné, leda byly provedené.
Karolina Kohuta. Vždycky odběhový čas. Vězného hraní Bulharu. C'è Aleksejev, che se lo prende qua lo mette in difficoltà, capito? Intanto provali prima di fare subito la corda. No, dove scaccia. Guardami, veramente interessante, andate su questa rotazione. Guys, hey, remember, patience, now you are working very good in counter-attack, you are taking tips, they use a lot of tips, okay? And the first question is the rotation. In which rotation you are serving? It's very, very interesting, okay? Because Aleksejev has problem. Libero, till now, is good. He's good in jump and plug, okay? Trenér Zanini nabádal trpělivosti. Slováci hrají dobře. V podstatě zdůraznil, že Bulharům nefunguje přesně ta nahrávka, používají hodně úlivek a to jsou situace, na které jsou Slováci připraveni a zatím je jsou schopni využít. Slováci perlí. 8-8 srovnáno. Ale ten někdy je vidět, že někteří hráči s tou skákanou plachtou dokážou nadělat spoustu neplechy, ale pokud je trošku vyšší a méně rychlá, tak si s ní přihrávači zatím dokáží poradit a pak ten útok prvním sledem je více méně 100%. Dobrý servis. Aleksejev narazil. A nebo to byla síť? Uvidíme. Nebyla to síť, podle mě to byl blok od Kohuta. Od Kmetě. Ano. Kmeťův skaut. Se výborná ulivka v podstatě padala hráčům na záda a pro blokaře je nesmírně složité šáhnout, nešáhnout. No tak Bulhaři se po dlouhé době osmělili také v defenzivní činnosti na cítí. Je vůbec první bloky ve druhém setu. Ano, po těch prvotních dvou z kraje setu prvého. No, potom dlouhá se pauza. Zastavila, ano, ta mašina. A bod zpět na slovenské straně. Kmeč se Sobkem se teď vyšroubovali do vzduchu. Výborně vyčíhal, protože Nikolov velmi často útočí z takovéhle nahrávky do lajny. Tak tu lajnu zavřel a v podstatě si připsal první skalp od Nikolova. Temperamentní Bulhaři protestují, včetně svého lodivoda. Spojčev nemá v této zóně vůbec co dělat, no to má vyhrazenou svoji pozici a je to spíš na napomenutí ze strany hlavního rozhodčího. Těžko říct, jestli
štrejchový opásku opravdu tu horní, která se, do které se odmout nesmí, nebo ještě bylo níž. Rozhodčí rozhodl. Jste hrál Bulhár na slovenské straně? To ne, to bylo vyloženě pískutací. Dotyk sítě. Ale pouhým pohledem patrná nebyla. No, sítě se tam někdo dotkl. Je to celkem složité. Je to celkem složité. Pod střechou tu arény, ale je fakt, že hlavní sudí měl tu situaci kompletně pod svým dohledem. Byl nad věcí na Empireu. Bulhaři stojí, není tam žádný pohyb, v podstatě čekají, že jim to Slováci dají zadarmo a ono to zatím takhle není. Tady se můžete Slováci obtáčit vývoj. Sice je drobné vedení, stejně jako z kraje druhého setu. Suverénní. No je fakt, že on nemá zas tak špatnou bilanci, protože ze 13 útoků 7 složil, 54%, to jsou dobrá čísla. Určitě, ale jsme na něho zvyklí na trošku jiný poměr a hlavně je vidět, že se trápí na tom příští, není úplně srovnaný pod balonem. Ti údery občas jsou takové technické, vypomáhací. V prvním setu 4x ulil, což na něho taky není příliš častým jevem. Předloni tady ovládl Final Four. Přesně tak. Ale to jeho turnaje společně s Vysotem. Dotáhli Trento zisku trofeje. Došlo ke změně na bulharské straně, vystřídala Kučka. Za Nikolova přišel s 19. Sokolov. Ne, těžká nahrávka. Jinak Cvetan Sokolov je vlastně konkurentem Jana Štokra v Trentu na pozici univerzála a musím říct, že více důvěry a bulharského trenéra Stojčeva český hráč, než je jeho krajan Sokolov. A Jan Štokr se mu také umí odvděčit. V semifinálové a finálové série byl téměř v každém zápase italské série A1. Jan Štokr vyhlášen mužem zápasu. Profesionálové to tak berou. Prostě tam rozhoduje výkon a on za Štokr dlouhodobě předvádí v italské série A, že na svém postu nikoho dalšího moc nepřipustí. Ale říkal Jan Štokr samozřejmě s troškou nadsázky, no občas si ho nechá rozehrát. Třeba pro Euro. Výborně naklepnutý míč. Těsný aut. Důležitý míč, ten Slováci samozřejmě mrzí o to více, že měli nabito podobem prku. Dávalo se to pomyslné dva body. 116, 14, je to 15, 15. Technický oddychový čas. Smeni servis. И место от вода и квар. Вижте, трябва да ги смениме на прекъсно, защото трябва да се приспособяваме. Сега, Матей, готов си в контратака, били. Контратака искам топката да е нормално, да не е бърза без стена. За всички, за Ценцо, за него, за Тото, за който не е. Искам ние да работим с топката. Осигуряваме пак зоната на Андрей. В
блока винаги към Андрея. Андрея се хвалиш право. Тецо, когато Андрея е на блок, хвалиш всички пуснати отзад. Хвали ме. Давай, давай, давай! Přiznám se, že tato byla, to bylo tak skryto, že jsem z těch mě toho moc nepochytil. Takže budeme odhadovat, co bude na portu následovat. Nicméně ta výměna Nikolova se zatím Bulharům vyplácí, protože je jakoby jiný typ i útočně hraje míče, které vyžadují takovou rychlost. A to může být takový klidnější na tom hřišti než Nikolov, který je sice cíř, ale myslím si, že dokáže některé své spoluhráče celkem často prudit. To byla neskutečná rána, kterou teď účastoval bulharskou stranu Martin Sobko z Pipu zóny 6. Vymrštěn za 3-metrovou čárou. Neuvěřitelná dynamika na tance. Bod pro Slováky. Řekov opravdu dneska nemá den. Zase ta nahrávka, když byla systémově dobře přetažená, tak byla lepená a v podstatě zapadla dřív, než měla. A pro smečaře je to potom nesmírně komplikované trefit, zvlášť pro praváka. Řekl bych, že doposud zcela jistě skladaný převyšuje Řekova. Ano, ano, zatím ten souboj nahrávačů vyznívá jednoznačně pro slovenského zahače. Projev je lidnější, kultivovanější a hlavně je jako pestřejší ta hra. Toto Andrušek nestihne. Jsem to teda nezaznamenal dříve, ale v této chvíli máme možnost na portu vidět druhé libero v bulharském dresu. Je tam se 13 položilo život, což je taky v podstatě novinka, protože toto pravidlo bylo zavedeno teprve před 2 lety a u nás se zatím nikdy neaplikuje. Já jsem tady dokončil myšlenku, trenéři mají možnost měnit podle potřeby libera v průběhu zápasu. A teď k tomu v této chvíli bulharský trenér sahal. Že ten blok tam v podstatě mě nevadí. Teď na sebe. No, on tam v podstatě nikdo jiný nezbyl v této chvíli. A i když ty nahrávky nejsou pořád podle mého názoru pro něho úplně ideální, tak přece jenom začíná nabírat na určité razanci. Yeah!
Sobko srovnává stav. 20-20. Ono je to vidět na tom herním projevu Bulharu v této chvíli. Oni tam občas vypadají, aby je tam volejbal ani moc nebavil. Na tom mistrovství Evropy. Je tam takové 6 individuí, kteří si občas mezi sebou plácnou, ale je otázka, jestli jsou v této chvíli plně koncentrovaní. Co se odpoutávají, jdou do těsného vedení. Time out, radosti na Stojčeva. Не на горе, що ти е 5%. Що ви го доминава отгоре, искам да го пипаш. Видя ли ти правят блокал, първата си идея да правят блокал. Сега ще бие немец силен сервис. Отговаря за мрежа. Стойте по-назад, да мога да въртите, да може в зона, в конфликта в зона Матей отгоре ти отдолу. Посрещаме, отиграваме, отиваме, вземе гейма. Сето, дай, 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 co řešit, jestli si někdo vůbec myslel po rozlosování této silné skupiny, že tedy naštěstí Bulhaři začínají se Slováky s ideálním soupeřem jen tak na rozehrání, tak se krutě mýlil. Tak to je to, co jsme zmiňovali. Slováci neměli v podstatě před zápasem co ztratit, vlítli do toho po hlavě a přesto počáteční nějakou nervozitu se dostali do takového laufu a v této chvíli pokračují dál. Ale Martin Sobko teď Bulhary likviduje. Jeho třetí úder v řadě. 22-20. Tak Bulhaři jsou soustředí v této chvíli na jiné hráče než je Sobko a to Skladany velmi dobře ví. A Sobko mu dneska odpovídá velmi nebo sehrává výbornou roli, protože přihraje, ubrání, odtočí. Martin Němec, koncentrovaný na servis. Ale kazí. Druhý, zkažený servis, hráč s číslem 10. Třetí. Ale znovu. Východní sousedé vedou a rozdílem dvou bodů. To je jistota na útoku, v podstatě dneska Bulhaři ani jednou nechytli. A i v této chvíli Skladany mu pomohl. Série dvou zkažených podání v podstatě v konci druhého setu. A to je něco, co si Slováci víceméně na této úrovni by neměli moc dovolovat. Eso. A najednou je to Eso. A to nevše jinak. Dva servisy, tedy po jednom z každé strany. Úplně mění vývoj. Jeden zkažený a jeden z něhož vybírá přímý bod. V podstatě dva zkažené, když zkazil Němec a po něm hned zkazil Sobko. A v této fázi promáhnili svůj náskok Slováci v setu prvním a nakonec přece vyhráli. Musel mrzet, protože v ten moment, pokud by se jednalo o ESO, tak šli Slováci do trhánku 24-22. Disponovali by dvěma setboly, ale to už je pryč. Naopak Bulhaři zahrávají brilantní bloky. Blok Alexiev Gadžanov. Gadžanov je ten nový blokař, který se dostal do zápasu později, nefiguroval v základní šestce. A Bulhary, jak kdyby někdo položil vodu, najednou jich tam bude plné hřiště.
bulharský serbol, ovšem Slováci odvracejí. Stejně jako v setu prvním. Obdobná koncovka, stav 24-24. Na slovenské straně dochází ke střídání, na kurce dostal Rišo Němec. To je taková ikona slovenského volejbalu v posledních 15 letech. Ročník 1972. Jsou tam dva Němcové, tak nejsou z rodiny, to je nutno podotknout. Ale krásný míč, výborně obráněný v obraně, i když tomu předcházel zase dobrý servis na Kazijského, který neúplně ideálně přihrál. Slovenský serbol. Ne. Do hlavy. Ano. Tak uvidíme ještě vyšší skóre, to už je teď zřejmé, než v setu prvním. Naše střídání, toto je to slovenské, které už nekoresponduje s obrazem, ale také Bulhary. Přichází posílit na servis Bratujev, nahradil Gajanova. Tentokrát výborný servis, no. Když si dokáže v těchto chvíli pomáhat, ta koukaná linea, kterou on hraje, je hrána velmi vysoko. Je to takový nerotovaný úder, který se velmi těžko vybírá v poli a je sklepávaný z velké výšky, takže to skladaný velmi dobře ví a Diviš na tohle má výbornou ruku. A právě skladaný servíruje do setu druhý slovenský serbol, který teď může vyznít set. Slováci vítězí po fumblech na závěrečný bodě v řadě Lukáše Diviše 27-25. Znovu ve vyrovnané koncovce měli trošku navrch a přetavili svůj druhý setbol. Zisk setu 2-0. Já jim to hrozně přeju, oni opravdu mají jako sympatický projekt. A už jim hrají slovensky v Auto Aréně. Ale Bulhaři si za to prostě můžou sami, ta kvalita by měla být na jejich straně, nicméně oni vůbec nejsou v zápase. Mám pořád ještě pocit, že kdyby teprve přišli ze šatny a je to takový nemastně slavný projev. Jsem sám zvědavý, co s tím trenér Stoček udělá. Začal. Ale Slováci podávají určitě mnohem kolektivnější výkon. Skladaný distribuje znamenitě a pestře ty míče. Nejprve zářil Němec, potom třeba Sobko, jeho tři body v řadě. No a na závěr se dostal ke slovu Lukáš Diviš. Bulhaři jakoby nevěděli, koho bránit dřív. No to je ten systém distribuce braně skladaného. On takhle hrál vždycky, co si já ho pamatuju, tak prostě se snažil hrát se všemi šesti hráči. Není to podobné jako Bulhaři, kteří hrají na dva, na tři hráče. A ten systém se v této chvíli vyplácí. Bulhaři hlídají dva, dostali do třetí. A navíc Slováci si velmi dobře pomáhají mezi sebou, dokáží si vyklít, dokáže si pomoct. A Bulhaři tak budou teď bojovat vůbec o to, aby zápas dospěl alespoň do tiebreaku. No, prohra 3-0 by určitě pro ně nebyla příliš výhodná, protože při sestavě těch dalších dvou týmů, které ještě, se kterým ještě budou hrát, jim každý se v podstatě může být na to. Yeah.
určitě je škoda, že tady není více příznivců ze Slovenska. Nevidíme téměř žádné slovenské vlajky, až na výjimky. Myslím si, že tento zápas by se musel slovenským volejbalovým příznivcům líbit. Ale možná třeba i tímhle výsledkem. Ještě samozřejmě není konec, by mohl Slovák více nalákat do Prahy pro ten nedělní či pondělní program. Ale hlavně už vidíme záplavu polských vlajek. Poláci hrají od 17 hodin svůj zápas skupiny D s Němci. Je to obhájce evropského prvenství. V Polsku má volejbal obrovskou popularitu, chodí 10-12 tisíc lidí na zápasy. V těch halách, kde ta kapacita to umožňuje. To podnebí je tam prostě ten volejbal, to je ideál. Tady v Praze organizátoři předpokládají minimálně 5000 polských fanoušků na zápas. No, to jsou ty stupenky, které byly prodány před ještě šampionátem, to znamená, je dost dobře. A mnozí teprve dorazí na poslední chvíli, protože vědí, že hala je mimořádně prostorná s ohromnou kapacitou pro pořádání volejbalové akce. Čili není problém koupit lístky i na poslední chvíli po příjezdu. Vidíme se setu s pořadovým číslem 3. Teď narazil Sobko na bulharské bloky. Ale zase předtím Nazijský nesmačoval úplně nejrazantněji a prostě ta jeho hra mě zatím k němu příliš nesedí. Učené bloky. Jinak Vladimír Nikolov se vrátil zpět do hry. Sokolov se znovu usadil na lavičku náhradníků. Divišovi je vidět, že dneska mu ten zápas sedí, útočí zprava a zleva. Teď trošku popřel tvá slova s kaženým servisem, ale nic se neděje z kraje třetího setu. Si to ještě hráč může nic dovolit, prostě riskuje. Mě spíš zaráží, že on mění pozice při servisu, chvilku podává zprava, chvilku zleva. A já si myslím, že pro takovou to soustředění, pro takový ten pravidelný rytmus, tahle změna, pokud to není spárkaná plachta, není příliš hodná. Trošku si zahrávají v této chvíli, těch možností na dohru, na bod je hodně a nevyužili v podstatě ze tří nahrávek ani jednu a to Bulhaři velmi rychle trestají. Proti vysokému bulharskému dvojbloku. Kazijský je zůstal chviličku otřesen v zadní části bulharské poloviny kurtu. Už bych řekl, že byl naštvaný, protože přímo ten míč trefil a hráč jeho kvalitní. By měl ten míč zvednout tak, aby byl hratelný. A tam se ho trefil holku. Tady máme pana Pomra, dlouholetého trenéra v Ústí Budějovicích, v Praze na Roďasce a svého času i v reprezentaci. Jsem zvědav, jak Bulhaři budou ustávat tenhle tlak, protože přece jenom
dva sety proti nadšeně bojujícím Slovákům získat nebude tak jednoduché. A zatím jim v podstatě nic v jejich souře nefunguje. Neuvěřitelné chyby, které Bulhaři v obraně dělají. Mít přihazovaný zadarmo přes prstama. Nepomáhají si navzájem, nehrají jako kolektiv. V této chvíli je to 6 individualit, které je prostě na tom hřišti a kdyby nic nespojovalo. Zase Žeko otočený zády, Nikolo otočený zády. Myslím, že Kovi teď dokonce nepískal rozhodčí voják. No. Trošku odevzdaný projev. Přitom samozřejmě stav 0-2 volejbale vůbec nic neznamená. Známe zvraty a my jeho společně, když komentujeme, tak jsme na to skoro experti. Takže tým vede 2-0 a pak je to velký nervák v tiebreaku. To samozřejmě pravda, ale tak jak jsme zmiňovali, to by ten tým prostě ten projekt musel mít trošku jiný. Slováci bojují, dohrávají, pomáhají si. Jsou nahoře. Střídání, no tak Stojčev musí alespoň variovat se sestavou, musí zkusit nějaký impuls, něco nového do hry. Alexieva nahrazuje Skrimov. Ale hlavně, aby se Slováci nenechali ukolébat, protože... Tam to zatím nehrozí a Eso, ano. Ten míč byl náramně zarolovaný. Z falší horního rázu. To je v podstatě nejhorší pro přihrajícího smečaře, když nastoupí na kurt, ještě dostane kraťas. To je... Ale Sobkovi je potřeba v tomto vystupnout do plnu. Slováci nejprve v koncentrace útoku ve druhém setu zaostávali za Bulhary, ale poté je předčili. Celkově oba týmy se prezentují nad poloviční úspěšností útoku. Jsou tam 50%, nebo Bulhary byli v druhém setu na rovných 50%, Slováci na 54%. Proti Bulharům skvělá vizitka, Slováci v prvním setu 56, ve druhém 54% úspěšnost útoku. Je to hodně dáno nahrávačem, opravdu dneska Braňo Spojedaný je o třídu výš než Jekov. A těm smečařům se potom útočí o něco jednodušeji. Tam jednoznačně zaznělo ještě popotáhnout ze slovenské strany. Když by ještě uskočili pár bodíků Bulharu, myslím si, že ti by to už více méně zdali. Další bod. No zatím ne, ale... Nebyl to přesvědčivý příjem. Máš pravdu. Gimiš nakonec ten míč, který Bulhaři jen tak museli odevzdat, zúročil bod. Devět, 4, rozdíl 5 bodů. Ale co víc, Slováci vedou ještě 2-0 na sety a s tím počítal málo. Hlavně Bulhaři moc neví, co hrát v této chvíli. Prostě opravdu nic moc nefunguje. A tam došlo k zranění. Naštěstí ne, ale bylo to hodně na hraně. Zase ta nahrávka byla hodně lepená. Ještě jednou, podívejte se, Skrimov. Při tom dopadu šlápl na line. Atakoval nohu uskladaného. Někdy zavádí Vironem protivníku. Skoro fotbalovým šprajcem. Samozřejmě neúmyslně. No to úmysl v tom volejbalu je minimum. Samozřejmě ta síť, tím, že odděluje ty hráče, tak to... To není kontaktní sport. Přesně tak. Vidíme opět Němec, velmi dobře poradili se štěstí mezi rukama bránícího hráče. Thank you.
Benešovi bloky. Krásný blok, krásná obrana. Skákal v tandemu s Kmetěm. Výborně přečtená nahrávka ze strany slovenských hráčů. Zavřená lajna. No, Benešovi druhé bloky mimochodem. A Diviš je tím pánem. To je tvoje foto, Gorosejo. Имаме да се опитаме в оставащата част от мача. Първо, когато е флот, да насочваме топката към мрежата. Вече няма значение дори да дадем някакви шлеш. И ситуация е така, че трябва да се опитаме да дадем точно. Второ, да играем да използваме малкия, където е на блок, а не да играем където те са с двамата високи на блок. Трето, центъра играе също. Зона 6, много назад за контратака, Матей. Nevím, jestli ten budíček pro Bulhary už nepřichází trošku pozdě. Tak alespoň hudební produkcí, které mají Slováci domovskou atmosféru. A bulharští příznivci, ti jsou notně zakřiknutí. Ti nestačí zírat. No, ten projev těch bulharských fanoušků je podobný jako těch hráčů na hřišti, jako je rezignovaný. Ale Slováci jsou v poli mimořádně mrštní a ukazují reflex. Všechno bulharská strana pokořila. No, to je jeden bodík, těch Bulhaři potřebují podstatně víc, ale začíná to od dobrého servisu, ten se první se povedl. Druhý bod. Nevinucená chyba, ačkoliv Matěš se teď reklamoval teč, ale nebylo teč, to bylo. Stečováno do lajny. The moment, stay concentrated. Each ball for his ball down doesn't care, even care about the score. No, the score take care itself. You know, you need to stay focused. This is normal service. We move on the left. Pozor, net. And Seko in front. Seko in position two. The world block. Okay. Tak jsou to svobody v řadě, které v podstatě inkasovali ano, velmi lehce. Toho odstraná to má. Ano, velmi lehce Slováci a je potřeba opět se začít koncentrovat na tu hru a nedělat zbytečné chyby. Ajaj, to byly úspěšné bulharské bloky proti Divišově nepříliš razantním výpadu, neměl moc na výběr. Je to škoda ze strany Slováků, že Bulhaři byli opravdu zatlačeni hluboko. Tady takovéhle lehké body jim dodávají zase trošku mízy do žil. Z 5-11 na 9-11. Bulhaři se vrací zpět na scénu. Slováci už by potřebovali. Tečovaný nebo netečovaný míč? Tečovaný míč. Pamina, jak je volejbal vrtkavý sport. Teď dokázali Bulhaři nastřádat v krátkém sledu stejný počet bodů, jako měli dohromady před malou chvílí na svém kontě. Tam jsme měli krásnou grafiku, 5 bodů v podstatě po sobě. No, jestli to Diviš trefil, možná trefil ty prsty, ale to jsou takové nevýrazné, nikdo z rozhodčích to neviděl. A je srovnáno. A je to neuvěřitelné, jak dvěma vlastními chybami se v podstatě rozpadne koncepce celého týmu a najednou Slováci neví, co mají hrát. No a Emanuel Zanini samozřejmě spolává svůj tým, není divu. U těch 6 obdržených bulharských bodech v řadě a potom vyresetovaném náskoku.
11-11, samozřejmě Slováci mohou dát hlavy zpět dohromady a jsou se svým soupeřem na totožné startovní čáře. Navíc stále mají tu psychickou výhodu dvou předchozích vyhraných setů, ale toto zamrzí ten promarněný náskok. To takový vypadnutí z koncentrace, kdy v podstatě ta mašina, která jela celou dobu. O tom jsem mluvil, aby se neukolébali. Ano. Místo, aby dotlačili a v podstatě utrhli se ještě víc, tak nechali Bulhary, a není to žádný zázračný servis, ale prostě nechali Bulhary dojet až na nerozhodný stát. Tak. Skrimov. To až neuvěřitelné, co je Slováku dneska vychází. Ale zase takový beznadějný míč, ale natlačený na síť a kdyby v podstatě zády k síti je přešpatl na druhou stranu. Jako jsou už potřebovali od slovenští hráči. Ale se dočkali tohoto šťastného. Neodbité, ale Kmeď trošku podskočil ten míč a v té chvíli už bylo skladaný, neměl moc kam nahrát. Ve změně nahrávače, ono to Slovákům trošku pomůže samozřejmě. Změní se rytmus, změní se styl nahrávky. On skladaný v této chvíli stejně neměl moc co nahrávat, protože ten příjem nebyl. Tak uvidíme, jestli se Slováci asi trošku chytnou. Bylo to odbité. Odbité, ano, přesně tak. Nejprve s tvrdým, tak teďko se uvedl dobře, hned si povolal první sled. Teď se Slováci hlavně nesmí nechat zatlačit tím, že by jim Bulhaři uskočili. No, tak toto byl určitě out, ale Bulhaři chtějí hrát. Jenže to se nevyplácí. Teď se Slováci dočkali velkého skalpu, protože vymazali Kazijského, který má abnormální přesah. Tak to útočil, ale ztroskotal na Tomáši Kmeťovi. Důležitý slovenský bod. Přesně tak. To bude záležet na Divišově, udrží servis. To byl totožný servis, ano. Který ovšem předtím Kazijský pobíral. Ale ten padal víc do rohu, tady tento byl vidět, že dlouho letěl. Slovenský bod. Akci Martina Němce. Pochvalme Zaďka, opět výborná nahrávka. Výborně roztažené a Němec krásně pomohl levou ruku Kazijského. Vypadli z rytmu Slováci v této chvíli. Ten servis jim nechodí, jak chodil v předchozích dvou setech. A hlavně za Niny už v této chvíli nemá jinou možnost. V podstatě už zbývá jeden technický time do stavu 16. Dobré nahrávky. Technický oddychový čas a Bulhaři jsou ve vedení. To je překvapení. Určitě. Už 11. To pili z mestra napřed. Někdy sledujeme. I kvátu, ako obrne od nad topke, tak kresto se stigneme. Kvátu si zmesti kam 4 topke. Sledvaš. Ostrate i na 4. Ako obrne nazad topke, tamo je kresa. Ajde,
možná bylo zajímavější slyšet, co radí svěřencům trenér Zaniny, protože ti v této chvíli tahají na trošku kratší konec a potřebovali by trošku poskočit, ale i tam jsme slyšeli názor nebo stanovisko pana Stoučeva, že je potřeba nedělat vlastní chyby a je potřeba pořád servisem tlačit. To bylo eso. Krásná studie. První eso Bulharů v setu třetím. Oni jich obecně nedali zatím moc. A to, jaké mají hráče na podání. Dohromady tři, v každém setu jedna. Ano. Těch podařených servisů zatím moc nebylo. Jinak Slováci si připsali dvě esa. Jedno v prvním a jedno ve třetím setu. A toto eso nebude. Předtím zkazil servis Kmeď, jestli se nepletu. Teď zkazil servis Němec. Nepříjemná plachta, určitě. Toto je útok z dnes nepříliš frekventované zóny. Jednak, ale tam je potřeba říct, že Bulhaři postavili dobře ten blok. Když samozřejmě první hráč ho mohl zarazit ještě něco dřív, ale posunutý byl dobře. A prostě toto se musí poli chytit, když ten úder byl takový dost nahodilý. Nic zdarma, Slováci mají nabito ke srovnání stavu. No a je to tady, 18-18. Po výpadu Emanuela Kohuta. A opět Sobko naložil tu akci v podstatě výborným servisem, který vraceli Bulhaři zdarma. A po výborném servisu odchází se na druhou stranu. A Juraj Zaťkos je také vede znamenitě. Dva nahrávači, kteří sbírali zkušenosti v české extralize. Jak Sklavený, tak Zaťko si vedou náramně. Oba přesídlili z české do německé nejvyšší soutěže. Jinak Zaťko by měl plnit ve Friedrichshafenu roli nahrávačské jedničky po odchodu Ticháčka do Polska. Štěděm Ogulesku je starý Liša a on ví velmi dobře toho si pedál. Ten potenciál Zaťkovi je a já se domnívám, že z něho vyrostl skvělý nahrávač v nejvyšších dvou, třech letech. Pokud bude poslouchat Štěděma a pokud bude tak, jak dosud poslouchat své trenéry a své pracovníky. To nejlepší má ještě před sebou. Má 24 let. Parametrově výborně. Teď zřejmě uvidíme ztrátovanou a přetahovanou. Takže nakonec, ač to z kraje se tu vypadalo hodně jednoznačně pro Slováky, tak nás čeká možná obdobný scénář jako v těch předchozích dvou setech. Přijde servis, který působil v podstatě tu změnu v tom setu. Toto se Bulhaři nemohou nechat vzít. Tyto situace by měly řešit úplně jinak. Zrovna oni jako blokařský národ v podstatě školení Divišem a jeho levou rukou otočen téměř zády v síti. Ta nahrávka byla taková kratší, tady Kohut bych řekl, nebo Kmeď to rozehrál úplně výborně, protože měl tam naskočené dva blokaře proti sobě. Ano, chybnou samozřejmě obrovskou bulharskou chybou ten přetažený míč. Jasně, to jsou prostě chyby, které si Bulhaři nemůžou dovolit v takových zápasech a dneska jsme toho svědky v podstatě po celý zápas. Míče zadarmo nedohrávané, špatně přihrané.
nebo přehazované v podstatě potom na potřetí bagrem přes. Když byl dobře načasovaný, ale Nikolovu propálil ruce v jedno bloku. Stranu. Musí přijít zpátky zbladaný, protože Zaďko dvakrát nahrál tam, že se to téměř nebylo zkušeno. A je to tady. Tady má stejné myšlenkové pochody jako i Voduš. Ale svoje si odvedl určitě. Já si myslím, že pomohl Slovákům z té krize. A v této chvíli zase na Braňovi, aby ten set nějakým způsobem nepočiroval a dotáhl. Skladaný úplně zrychlil hru a potom rychlý kus kmetěm je znovu srovnáno. Nádherná spolupráce a provedení útoku středem. Ajaj. Tyliš servíruje na hraně. Vzpomeňme tu jeho předchozí sérii, kdy nejprve mu Poláci jeden servis přijali, samozřejmě nedotáhli to k bodu a pak už to byl out, stejně jako v tomto případě. Dvě zkažená Divišova podání v řadě. To bylo stečí. To stečí Žeková, ano. Ale tentokrát časování Bulharů bych řekl, že nebylo úplně šťastné, protože se nechali vytáhnout sobkem. Slováci mají mnohem větší aplaus po svých bodovkách, protože Poláci, kteří už jsou v hale, evidentně fandí Slovákům. No logicky, protože je to pro ně podstatně jednodušší soupeř do dalších bojů než Bulhaři. Ovšem právě Bulhaři teď disponují setbolem. Jenže vzpomeňme, že i v setu prvním měli jeden setbol. V setu druhém taktéž. Slováci žijí! Out! Tak to je neuvěřitelné po tom drtivém servisu, který ještě vyvrátila páska. Slováci ten míč jen tak dokázali vrátit zpět do rozehry, ale pak tou houževnatostí a samozřejmě s ohromným přispěním štěstěny odvracejí setbol. Za to by si už zasloužili ten zápas opravdu vyhrát. Ta bojovnost je tam nezměrná a Bulhaři hlavně nejsou schopni opravdu v těch klíčových momentech udržet svoje nervy a dělají ty chyby. Sekáši na servis, Andrej. A tento stav známe i z předchozích dvou setů. Nedej da se vrtiš u topkete, gardiraje se s tě auto pred tebe, da omekutime u tigram. Искам спокойствие и тук играеме. Матча не е свършен. Не искам никаква паника. Искам да играеме като жен. Про Жековата ситуация не ни е едноха, протоже обаба учитни сме чели, че му в тето хвили не храни. Николов се трапи, а Казински таки. А в подстате на волба до тоя главни пулу не била шпатна, защото било на едно блок. Ицмене сме чели, играйци на тото шампионату, а в таковен тиво би се дали прости умни персони. Setbol pro bulharský národní tým po Nikolovem vytočených blocích. Nesmírně důležitá obrátka. Výborný servis Němce. Servis míří Georgi Braťojev. Tento zápas zúročují svůj druhý setbol a snižují stav setu na 1-2. Je to trošku smutný pro Slováky, ten zápas měl rozehraný výborně, ale v podstatě vlastníma individuálníma chybama si zkomplikovali celou tu cestu a když dotáhli ten set do takového konce, tak prostě ten 1-2 body, které
které ztratili, tak jim v koncovce chyběly a navíc dohrávali... Vzpomeňme ten náskok 11-5. A navíc dohrávali některé ty situace prostě s obrovským štěstím, dvakrát přetlačovaná na síti, jednou out na jedno blok. Uvidíme, co bude dál. Škoda, už jsme mohli mít splněno. Tentokrát to byl určitě šťastný set pro Bulhary, kteří mohou děkovat Slovákům za ty chyby a za to uplňování se při mohutném náskoku. Ještě Slováci hráli výborně, táhli, byli plně v zápase a nic se nasyčovalo tomu, že by se snad měl změnit. Samozřejmě teď naprosto otevřené. No je otázka, jak k tomu Bulhaři přistoupí, protože nebýt toho, že Slováci v podstatě vypadli z rytmu a oni nemuseli téměř nic dělat. Ve smyslu toho, samozřejmě hráli nějak pohledně, ale že by nějak vlastní iniciativa nebo nějakým, způsobem, že by více tlačili, to ne, to spíš Slováci, kteří brali trošku na plynu a přestali se prosazovat tou hrou, která je předtím. Jsme viděli stav 24-24, pak se začalo lámat chléb prvním a třetím. Se za tohoto stavu jeden z týmů odpoutal a nasadil trháku do toho dvoubodového rozdílu zapotřebí k vítězství v setu. V setu druhém se ještě táhla sada po průběžnou remízu 25-25, než Slováci zabrali. Stále vedou, ale Bulhaři možná budou mít teď trošičku na vrch, protože ukázali, že se nevzdávají. Tak je dvakrát nešťastně prohráli v setu 1 a 2, tak ten třetí vyšel pro ně. Slovenský otvírací bod. Teď ladně, technicky složil ten míč do území nikoho. Na tom úderu byl krásně vidět, jestli ještě uvidíme, že on v podstatě není poznat, jestli to úder byl veden velkou silou, anebo takovou tou sklepkou zápěstí, protože ten švih je nesmírně rychlý a ten závěr taky zápěstí. Takže Sobko měl velmi těžkou pozici a čekal spíš na odražený míč od boku. Pozorní Bulhaři v blocích, na podruhé je ovšem Martin Němec pokořil. Hala ožila hlavně, už to
to není takové to strnulé obecenstvo, které bylo první dva sety, ale už se začíná reagovat po každém podařeném výměně. Krásný zkrácený set. Pozorní Bulhaři v blocích. Barva. Sestavený trojblok. Pozorka obtížná situace, aby se stihl zorientovat a ještě prodloužit rozehru. Ten míč směřoval asi do zámezí, ale prostě trefil jej do hrudi a s tím těžko nic už. Znovu Bulhaři. Září v blocích. Teď se dostávají k té své doméně. Stejně jako z kraje zápasu. Se tu prvním. Servis 15 složených smíčů, respektive 16 ze 27 pobídek pro Kazijského, 59% úspěšnost útoku. Najednou dva Bulhaři na zemi, v obraně, hned ten projev toho týmu je úplně jiný. To by si nám neuvědomili, aha, jsme na mistrovství Evropy. Tak, tak nějak bych řekl, že to je. 3-4 z pohledu Slováků, kteří budou servírovat. Míč byl odehrán na bulharské polovině. To ne, já si myslím, že tentokrát to nebylo písknuto úplně šťastně, protože podle mě Kohut hrál ten míč, který směřoval k ním první. Ale pokud jí hrál první Žekov jako nahrávač, tak blokař ho musí nechat hrát, tím pádem posouzeno tímto způsobem, že se zřejmě Žekov dotkl míčem jako první. Tak jako Slováci v těch předchozích třech setech vybírali i neuvěřitelné míče, tak teď najednou jim schází krok. A z 9 rozeher teď vybírali Bulhaři dvojnásobný počet bodů oproti svým soupeřům. To, co udělal trenér Stoša, si myslím, že musí udělat i trenér Zaniny. Prostě ta sestava, která výborně otáhla dva sety a v tom třetím už přestala mít trochu šťávu, tak potřebuje nějaký nový impuls a tam podle mě by měl přijít nový hráč, který to... Zaďko už se vysvléká. No, nevím, jestli je to zrovna na pozici nahrávače, ale prostě v této chvíli jakoby ta chemie tam není úplně úplně ideální a prostě to, co se Bulharům podařilo tím tou rošádou, kde jste přišli 3-4 hráči a vyzkoušeli, kdo by mohl se chytit, tak to mě v této chvíli chybí u... A je to tady. No, Robert Hufka nahradí Lukáše Diviše. To je přesně to změno, které jsem mluvil. Oni jsou rovnocenní hráči, Hufka je výborný útočník a navíc velmi kvalitní přihrávač. To je pozice, která v této chvíli mohla Slovákům pomoct. Jeden z trojice slovenských hráčů, který hájí klubové barvy Ibrahimu, tak je asi tady. No, byl předtím ve Friedrichshafenu přešel do Unterhakingu, což je dále na 100 km, ale zůstal v německé lize a myslím si, že ta trojice je velmi dobře sehraná. Ano. Meč s Hudkou a jejich dvorní nahrávač Baraňo Skladaný.
mistrně. Závěrečný úder Martin Sobko, ale to musí bulharské pole pohltit. Skrimov ten míč pouštěl, to bylo jasné, ale to je půl metra v hřišti a to je strašná chyba. Úplně vyveden z rovnováhy. Martin Sobko uskakoval do strany a v takovém pádu vzad ten míč dokázal udržet. Takže ten bod pro znovu opětovný příborový rozdíl vrací zpět Martin Němec s kaženým servisem. Ale Bulhaři se konečně v tom čtvrtém setu začali opírat o ty své silné zbraně, které zatím nevytáhli. To znamená drtivý servis a také blok. Blok a obrana za ním, pokud je dobře postaven, tak ta obrana je o něco jednodušší. Už se ty míče i nadrážejí z těch bloků. Přesně tak, ale teď zaznělo od trenera Zaninyho směrem na hravači, že má přestat hrát pipe, že v této chvíli ten pipe není účinný. Blokaři bulharské strany čekají a v podstatě všechny pipe, které zahrály v poslední době, a to moc nebylo, byly tři, tak byly zablokovány. Toto není úplně vydařený příjem, ale Slováci nakonec přeci jen bodují. Zajímavé, že Sobko se dokáže prosazovat na takový trojblok. Tam samozřejmě dostal některých hráčů buď do prstů nebo parohy, ale což je mezi, pardon, pro neznalé, mezi rukama, ale tyhle míče se většinou sbírají. Bobka znovu uvolnil místo Divišovi, možná jej chtěl za něj pouze uklidnit. Zatím Sobko kazí servis. Trošku si tím zavřel dveře, já si myslím, že ta změna přišla brzo. Že samozřejmě Diviš si trošku odpočal, ale víc se viděl to zvenku, ale domnívám se, že ta změna přišla trošku brzo. A znovu ty pověstné bulharské bloky, které přicházejí na řadu až ve čtvrtém setu. Jednou rukou Viktor Josifov. Souboj může proti muži úspěšný jednoblok. Začko na hřišti. Nedokonalý příjem Jůžkův. No ten servis je dobrý, on je rotovaný tak z boku. Nikolovo trefuje na relativně vysoko, ale on naletí přes oblouk jako většina, ale tak rotuje z boční rotací a velmi špatně se přihrává. Ono to tak úplně není, oni Bulhaři akorát této chvíli plní to, co plnit mají a prostě ten obrázek, který já jsem očekával od začátku, že budou spolehlivě dohrávat bodové míče, nahrají si je, a chytnou něco v poli, zablokují, dají servis. To je v podstatě první set, ve kterém Bulhaři tímto způsobem vystupují. Nikolov ukázal, že se nemusí opírat pouze o razantní pojetí. Je natáhla hruška. Slovákům odešel servis, v podstatě těma skákanýma plastama a v této chvíli žádnou škodu velikou v bulharské obraně nedělají. Z smečovaného podání je jediný Němec, který trošku tlačí, ale ty ostatní servisy v podstatě nejsou účinné. A pokud přitlačí, tak je to out nebo síť, tak Slováci v této chvíli těch zbraní nemají tolik. Ese. Kdo umí. A hned po timeu to na tu psychiku je to je rána. Těžké. Náramný pohled z horní kamery.
profil a studie pohybu Vladimíra Nikolova. Šup, kratěz. Výtečný divěž. Je otázka, jestli Bulhaři nemohli postavit trojblok, ale myslím si, že takový vyčítavý pohled tam směrem to poživo mu byl, ale ta hra to byla relativně rychlá. V této chvíli jsou to Slováci, kterým kdyby odešel ten týmový duch, přestala tam být taková ta vzájemná soudržnost, podpora. Výtečně Martin Němec. Kazijský pustil hodně do lajny, ta smeč směřovala téměř do prostřed hřiště. Ani tento stav nemusí být ztracený, rozdíl 6 bodů, vzpomeňme. Následně předchozí, vedení Slováků 11-5, jenže těžko se v zápasu takové situace opakují. Výborně, Lukáš Dudiš a jeho zkrácená ostrá diagonála. Hlavně ten skvělý přehled, on to prostě vidí, dokáže si pomoci tím úderem, viděl, že tam trojblok v té chvíli v ostré diagonále, samozřejmě není nikdo z hráčů. Parádní úder. Z polské ligy s týmu Jastřebský Vegia přestupuje do Novosibirsku. A to je balon, který by prvních dvou setech v podstatě na slovenské straně nespadl. Zahráno z nouze, zastrčeno dozadu, nikdo si nezavolá, Sobko stál přímo vedle balónu a na zem nespadl. To je ta permanentní změna mezi oběma týmy, která nastala. Řekubův vůbec první bod. Tam je to nahrává samozřejmě, ale poprvé zkusil tu variantu na druhou přes. Ono ještě nic moc jiného nezbývalo, to balón byl za ním, on nebyl jiného úplně ideálního hoda. Tak si pomohl takovou chytrou rukou za libero. V této pasáži se tu už se Slováci vyrovnávají Bulharům, ale samozřejmě ten náskok je pryč a když se bude jenom ztrátovat, tak to bude pohodlné dokráčení Bulharů k srovnání stavu a k tiebreaku. Čujte ve sega treba da odigrate i mislite zelo nešto. Te sa položu u kontini fizički od nas i što odpadate. Така че ние трябва да държиме сега нивото на играта. И да не правиме грешки. И да точно така, да не правиме глупости. Като трябва да доголиме топката, ще играеме просто. Ще играеме на просто страна и ще държиме в игра. Започнаха те много да грешат. Трябва да се възползваме от тия грешки. Нали? Това става стърпение и за това, господа. Втора линия, когато забива немец. Втора линия. Ще рискуваме да му оставим правата. Няма да помагам. Ще обхванаме централната зона на игрище. Искаме един път да го спреме, нека да бивам правата. Особено когато дистанцията е дълга, нали на топката, когато е нормално. Това тим е дълги монолог. Тренера Булгарского тима. Нападající hráče, aby zejména nedělali žádné chyby, protože náskok mají dostatečný a potřebují skoro pravidelně ztrátovat. A že v této chvíli bude dostávat Němec více míčů a je potřeba si ho více hlídat. Kadžanov uvolní místo Todorovu. Zvěřený servis Žekovů. Přidání slovenského týmu číslo 14, menší poslední dobu, je snad si těší Vášová, Kňa, Lucin, Alman, Petr Mihalovič na podání. A opět podává, já myslím, že je to záměr trenera, zaměňuje, bude si tak nutí hráče servírovat, ale v podstatě je to proti ruce
ten servis je hrozně složitý na krokování nohou. Hradič odchází s nepořízenou, tak jako při své první intervenci pro podání. Ale to dál při první. Ano, dál, ale servis kazil, ale kdyby šel z místa, odkud podává i v Ostravě, tak se domnívám, že by ten servis měl šanci na úspěch. Voják. Tačku by propadl trošku ten míč mezi prsty. Ono to samozřejmě je možné, protože jsou to nové míče. Hráči už jsou hodně spocení a ve chvíli, kdy ten míč je mokrý a upadne na ty prsty, tak to samozřejmě ESO. Kazimský. Hladně. Ono se to občas dělá. Hráči jsou nastaveni na mimořádně tvrdý servis a přijde plachta, která ještě chvilku letí. Rozhodí to ten. Jinak Bulhaři vedou na ESA 7-2. Přičemž 4 z těch 7 S uštědřili Slovákům v tomto setu. No, tento set se dohrává v podstatě z povinnosti. Já si nemyslím, že by Slováci měli ještě morální vůli na to něco s tímhle stavem udělat. Ano! Zvrátí Němec. Ideální servis mezi přihrávače do té diagonály. Já si myslím, že to je nejlepší totiž zóna, tam lze podávat. Měli by se trefit hlavně do servisu, to si myslím, že bude klíčová činnost v pátém setu. To se zrovna v tomto případě nedaří. Trápit tohle setu, když ten stav je rozhodnutý, ale hlavně mi tam chybí trošku komunikace teďka v týmu Slovenska. Prostě hráči si mezi sebou nezavolají, není tam takovej ten drive, který tam byl předtím. Další bod přímo z podání. Tohle je set z povinnosti. V této chvíli už opravdu se není o čem bavit. Oba dva týmy čekají, až skončí a budou se morálně moci připravit na set pátý. Tomu stejnému sahá i trenér Stojčev, který stahuje Žekova, nechává Bartoleva dohrávat ten set, aby si s Žekov počal. Nikolov a Kazijský, oba nastřelili po 4 ese z těch 8. Ne, že by to pro mě bylo nějaké překvapení, ale spíš jak to, že přišlo tak pozdě. Rytmé servisy určitě Bulharům chyběly. Setech, zvláště v té koncovce. Tak tam přišli, v té koncovce toho prvního setu přišli, ale v zápěti byla chyba a Slováci už ještě s tím dohráli ten set. Thank you.
Stojčev pracuje s těmi libery. Opravdu každých pět výměn je tam jiné libero, které se točí. Libery neustále zahřátí. Libery neustále zahřátí a je na tom hlavně vidět to, jak jsou ti hráči sehraní, protože samozřejmě na té přihrávce to není tak jednoduché. Ti hráči velmi dobře ví, koho vedle sebe mají a dokážou se s tím poradit. Slovákům se daří, ale pustě. V této herní činnosti. Tak to zaznamenává v tvojí bloku svůj úspěch meč. Silných nervů v této chvíli, jestli trenér Stojčev nechá Bartojeva dál nahrávat, protože ta nahrávka je zatím ne na takové úrovni, jak bych jim očekával. Já si myslím, že by se to dalo označit i hůře. To je 23-18. No, já si čili skůvete. To jsme se nevíli po topky. Stojčev reaguje na ty čtyři slovenské body v řadě. I když je mu jasné, že jeho svěřenci mají tento set kapse, tak nemůže dopustit, aby se tato tendence přenesla i do tiebreaku. No je to psychologii, samozřejmě jsou velmi dobře připraveni všechny fyzicky. Ta únava bude na obou dvou stranách stejná v této chvíli. A to, že Bulhaři teďka nedotlačili Slováky takovým tím výraznějším způsobem, se domnívám, že je trošku jejich nevýhoda do tiebreaku, ale Slováci zatím nevypadají, že by měli nějak nabrat zásadnějšího driveu. Bulhaři disponují setbolem, nebo lépe řečeno luxusní sadou, 6 setbolů a 6 tiebreak bolů. Tedy 6 možností, která zápas dostat před rozhodující pátou sadu. Tentokrát se vnímám, že Kazisky se dostal i do hlavy. Ale tady je hráč, který působí 4 sezóny v italském elitním klubu Trentino Trento. A jsme na začátku. Matej Kazinský využívá druhý bulharský setbol. A na sety to máme 2-2. Jak bych to, Ivo, neříkal, za toho stavu 11-5 pro slovenský národní tým v setu číslo 3, že není vyloučeno, že znovu budeme komentovat tiebreak, tak jako ve většině případů. No, a je to tady. Já si myslím, že ty mám rádi, samozřejmě ta událost, ten šampionát, pokud bude nabízet takovéhle zápasy, když samozřejmě k některým technickým respektive chybám mám svoje výhrady, tak já si myslím, že to je jenom dobře, protože ten volejbal na té špičkové evropské úrovni vidí každý den a ty týmy, které si tady setkávali, jsou opravdu na sečné. Já jsem taky samozřejmě rád, ale mluvil jsem spíš o tom, že všechno se může stát. Určitě, proto je ten volejbal tak zajímavý, protože ty zvraty není nouze a ten rally point systém je v tomto velmi zrád. Tak uvidíme, kdo z koho. V této fázi jsou oba týmy na totožné startovní čáře, ale nevím, tady se Slováci vrátí do toho vítězného kurzu z prvních dvou setů, protože ty jsi zmínil to, že
Bulhaři spíše začali hrát, než by Slováci nějak odešli. Zatím akorát Němec drží nějak laťku trošku nahoře. Ta útoční kombinace s prvním slovem přestali Slovákům vycházet. Trošku samozřejmě odešel příjem, tím pádem těch možností není tolik. A Sobko není zase typem smyčařem, který by se prosazoval trvalé na trojblok. Je to spíše menší technický hráč. A jsem na to sám zvědavý, jak Slováci z toho budou. Stanislav Skladaný je opět nachystán do akce jako dirigent slovenské hry. To se dalo očekávat, že Zaďko dotáhne ten čtvrtý už předem prohraný set od jeho poloviny. Ohromné drama z kraje evropského šampionátu, jeho první zápas. Samozřejmě já jsem čekal, že trenér sáhne k nějaké změně, ale zatím ta sestava Slováku je bez změny, tak jsem zvědav, co Slováci předvedou. Stanislav Skladaný bere míč jako první do zkrácené hry. Taková darovaná bodovka. Těsně, ale přeci. Taky nesmírně obratný poli, dokáže dobře si stoupnout a spoustu míčů pozvedá, v této chvíli Slovákům chybělo málo, ale je to asi druhá bodovka v tomto setu, kterou si nedokázali nahrát nebo je nedokázali změnit do.
Viktor Josefov bude podávat. Dobrý příjem. No a to je potom útok jako z učebnice. Když se přihraje, jak to předvedl Sobko, tak mu nahrávač jen vrátí Džiako na podnose. To je to ideální. Bývalý přihrávající smrčař, že když se přihrajete do toho útoku a ta nahrávka vám sedne, tak prostě ten, ta dynamika je tam úplně jiná. Protože hodnocen jako jeden z nejlepších světových útočníků. Skladaný si vybral Němce a udělal dobře. Takže že teď poněkud ušálil bulharské blokaře. Se skvěle na jedno blok přetáhl v podstatě nahrávku a to Kazický ještě přeskočil do diagonály. 4-4. Úvodní zápas evropského šampionátu jako hrom. S tím byl samozřejmě na skupině D, protože soutěžil jsem v Innsbrucku. Slováci poprvé v tiebreaku ve vedení. Tam na sebe něco hráči ukazovali, tak jsou zbytečné diskuze kolem toho. Tam je potřeba uchovat ty emoce. Nejde, pátý set, je to úvodní vstupní zápas do turnaje a každý z týmu teďka potřebuje urvat co nejvíc. Sobko kazí. Svůj třetí. Promarněný servis. To je rozdíl v těch jednotlivých individuálních činnostech těch týmů, kdy prostě v těchto vypjatých momentech si to Bulhaři naleznou. Budou dávat ten servis, který byl lepší. Dobrý míč. Je srovnáno, ačkoliv teď radostný Štojšev vystartoval po čárovém arbitru. Si myslím, že se není o čem bavit. Vlastně to ještě ve hřišti na jinávání nebo. Ale zdálo se mi, že rozhodčí skoro ten míč ani nemohl vidět, že se spíš chránil. No, logicky jo, když vám to jde na hlavu, tak ten lidský instinkt je v tomhle asi nepřekonatelný. Ukázal praporkem a díval se jinam. Ale on ho viděl, ten lidský je v okno. Slovenské bloky přicházejí v pravý čas. Důležitý blok, strašně důležitý blok. Němec s Kmetěm teď zasáhli s optimálním timingem. Byl to Němec, který pohlídal
diagonálu jako krajní blokař. No, znamená to, znamená to, že v této chvíli budou dostávat nahrávky už zase jenom dva hráči, a to je Kazinský a Nikolov. Já se domnívám, že v této chvíli už moc jiných hráčů nebude, kteří by nahrávky dostali. A hraní skládaní rozehraje druhou část zkrácené hry. Tentokrát po změně stran. Servis bude na Kazinského, určitě. Stáfená plachta. Ještě korekce při rozestavení. Spíš kontrola, aby byla zvětší, neudělali chybu. Kontrola, aby bylo vše v pořádku. Skvělý servis. No, Kazinský, ač je jinak dominantní, tak přehrávka není zrovna jeho silnou disciplínou. Není, ale v bulharském týmu jiný přehrávač této chvíli není. A co se týká Alexejeva, který odchází navíc, tak to není typický přehrávač. A Kazinský ho spíše spovával, takže to došlo zase ke změně. Hřiště se dostal Božilov. A stejně. Znovu Kazinský nepřesvědčil při příjmu, ale hřiště v této rozehře. Skula na rukách či prstech Slováků. Teď sáhla na poslední chvíli do míče. Hrávka nebyla dobrá. Meď srazil ten míč a kdyby už na něj nemoc nedosáhl. Ale Bulhaři nejsou dobře naladěni v této chvíli a já jsem si pochytil, že Slováci dokážou využít a otočit hnedka na poprvé teď servis Nikolova. Tak mají relativně dobré šance. Výborný diviš. Out bez teče. Tak jako nejprve diviš zvládl příjem. To byl následně rozhozen, protože podívejte se. Hra padla hodně na síť. Byla hodně na síť, ale Diviš vůbec netrefil zápěstí. Ten náskok Slováku se vypařil. Byli v situaci, kdyby jim stačilo hypoteticky pouze ztrátovat, ale Nikolov se znovu opřel do servisu. A ten stál z rodu toho možná, proč tento hráč zkazil. No, to je taky důležitý, že Nikolov zůstává na servisu, je vyhlášený tím, že umí dobře podávat a míč půjde do stejného místa, to znamená zase na Diviše. Aby hlavně neskazil servis. Teď by se bod odevzdal, ale no. Ale zase je to zbytečné, to podání z té levé strany, kdy to Diviš má přes ruku a míč v podstatě není schopný to míč trochu. Znovu vedou. Sobko se mi dnes líbí. Je v tahu, vypadá to, že šampionát mu sedl. Nebo ten první zápas šampionátu a Slováky drží out. Vláři teď měli bystrý zrak. Dokonalý odhad. Měli, že ten míč si nesedne na oranžový podklad. Zase druhá chyba po sobě na servisu, zkazil Diviš, zkazil Kmeď.
to byl bombonek pro Matěje Kazijského. Přijde tady. Jezdok zatlačil servisem. Bude pokračovat překonání. Přidání, ale to je samozřejmě pro potřebu bloku. Čekova nahradil. A nebo až nahradí po výchovém čase. Arrive number 16 mid block. Remember that he has problem to close. It's important that you look with eye ball, that you look if there is no or not. And call if there is toy block or not. In the other side, there is Kaczynski. You remember the Kaczynski block situation, right? Zanini zná samozřejmě velice dobře své soupeře i z italské série A1, kterou bedlivě sleduje. Dlouhá léta tam působil, tak samozřejmě tento titul slovenského národního týmu trvá asi třetí nebo čtvrtý rok. Trenéra přidala. No, Bulhařice bloky odpoutávají. A jsou blíže k zisku vítězství. Zase při takovém nenápadném servisu skákaném, s kterým mají Slováci obrovské problémy, tak obrál tuto Josifu. Josifovu třetí servis v řadě. Další nepříjemný projekt je měřící na slovenskou polovinu. Ale Němec ještě vykřesává slovenskou naději. Zvládl tuto koncovku, složil míč, rozdíl jediného bodu. Jinak už by to bylo samozřejmě se Slováky nakloněné. Zase zvnějšku v podstatě kolem Kazijského. Je to zajímavé, že Bulhaři použili Němčeli tak moc lineu. Teď potřebují Slováci bod. Dobrý servis. Jako by si uvědomil stav situace. Dva mečboly bulharského národního týmu. Ohromném souboji proti Slovensku. Zahajovací utkání evropského šampionátu skupiny D. Slováci žijí. Ještě budou pokračovat v zápase. Po Sobkově ataku. To se přiznal na střídání na síť. Vyšel Němec a zabraně skladaného. Jsem zvědavý, jestli se postaví naproti Kazijského. 39-letý blokař. Teď má před sebou ohromnou výzvu. Slováci nesmí zkazit servis. Dlouhá léta působil v italské sérii. Pochválme Sobka, je to víceméně z 50% jeho zásluha. A ten blok byl výborně postavený a výborně načasovaný. Jaj! To je chyba. Strašná chyba v této chvíli. Ambita zkažená podání. Nakonec Slovák nemrzá. Třetí bulharský mečbol. Při Kazijského podání. Nibiš. A také třetí bulharský pokus o ukončení zápasu. Končí nezdarem. Doufám,
odcházejícího třetího blokaře výborně zahráno, to je prostě téměř jak ze školy volejbalu, kdyby se vypracoval na výborného, výborně technický blokář. Teď možnost zisku zápasu skýtá slovenskému národnímu týmu. Ale to až po oddychovém čase, který svolává Radostin Stojčev. Bueno, sega verjetno след почивката, ще бие плод. Чувате ли? Не може много да го върти. Дали ще бъде повече такъв централен, така че се опити да покриеш. Да отиграем една топка и отиваме да играем точка за точка. Разумно. Айде, айде! No, teď to Žechov nemá jednoduché. To potřeboval, aby mu ten míč složili, protože samozřejmě všichni viděli, že půjde míč na Nikolova. A na jeden a půl bloku si opět Božilov neporadil. Tak teď je pod velkým tlakem, myslím si, že Nikolov dostane svůj. To se vyvede s kladami. Divišov! Šampionát. Strašně jim to přeju a podali dneska velmi dobrý výkon. Zapomeňme čtvrtý set, ten nebyl podstatný, ale prostě chtěli, bojovali a Bulhaři, než se zpamatovali, prohrávali 2-0. Slováci si dneska to vítězství naplno zaslouží. Sklamaný strateg Radostin Stojčev, ale Slováci dnes bojovali neuvěřitelně. Vedli 2-0, pak 11-5. Sice ztratili třetí i čtvrtý set, ale v tiebreaku nakonec rozvinuli svou disciplínu, kterou stále skrývali, tedy bloky. To obrovské překvapení na začátek turnaje, že protože to otvírá cestu. V žádném ze setů nedokázali Slováci nastřádat tolik bloků jako v tom zkráceném. Tedy nakonec 3 bloky. A podívejme se na stěžejní moment. Na první a jediný, protože využitý slovenský matchball. Lukáš Diviš zvládl svoji situaci. A Slováci kročili do turnaje vítězně. Otvírá to tuhle skupinu, protože bez ohledu na výsledek tohoto druhého zápasu v této chvíli jsou všichni čtyři víceméně znovu na začátku a říkám Slovákům to strašně přeju. Měli jsem jako outsideri, udělali první vítězný krok a vítězství v této skupině, každé vítězství v této skupině nesmírně cenné. Tak tedy to byl mimořádný zápas na úvod celého turnaje. Doufám, že jich bude více a máme se na co těšit. To jsme teprve na začátku. Neviděli jsme snad to nejlepší. Každopádně Češi dnes v akci proti Portugalsku a my vás na tento zápas samozřejmě zveme opět živě na programu ČT4 Sport. Utkáním vás provede Jiří Rejman s Milanem Fortýnkem. My se s Ivou všem loučíme z pražské O2 Areny. Mějte se pak. Naschledanou. Řekl jsem to správně, hrajeme doufám s Portugalskem.